Dobrý den, ahoj. Zdravím diváky divadla v Dlouhé. Já jsem Štěpánka a přebírám štafetu odpovídání na otázky od vás. A jelikož poslední byl Honza Sklenář, tak mi položil otázku. Oslavila jsem to přeťuknutím si mimozu, což je moje oblíbený pití. Já moc nepiju alkohol, ale když si dám alkohol, tak je to většinou džus s prosekem, jakože mimoza. A do toho jsem volala nadšeně mým rodičům a kamarádům. Vlastně já jsem si to uvědomila až na pohovoru s paní ředitelkou, protože to přišlo strašně náhle. Jakože fakt to vím asi 8 dní. A ještě mě napadl jeden způsob, jak to oslavím, a to je, že si koupím batůžek z kolekce Madly Zimový pro divadlo v Dlouhé. Já už o tom teď mám ledvinku, kterou strašně ráda nosím, tak teď si za odměnu vezmu ještě batůžek. Wow, tak to je fakt strašně těžká otázka. Jakože fakt těžká. Klasické hraní, experimentální nebo televizní produkty. Asi jsem moc mladá, nebo mladá, málo zkušená na to, abych řekla nějakou definitivní odpověď na tohle. Můžu za sebe říct, že asi už tuším, jakým směrem bych se chtěla ubírat teďko v divadle, že je to přesně, že je mi prostě bližší třeba jeviště divadla v Dlouhý nebo činoherního klubu, než třeba jeviště nějakého obrovského divadla. Tam nějak cítím, že je to protiúkol, který je někdy dobře, ale zároveň mi je to trochu jakoby nepříjemný být na tom velkém jevišti, že je mi mnohem bližší být nějaký, na nějaké jako střední scéně, ale hlavně je pro mě důležitý to, že třeba v té Dlouhé jste hodně blízko těch diváků, i když je to jako trošku větší divadlo, nebo takový to střední divadlo, tak je to prostě pro mě milejší a cítím se tam moc dobře. To je pro mě důležitý. Spíš než jestli klasické nebo experimentální hraní. S experimentálním hraním jako takovým jsem se popravdě vlastně asi ještě pořádně nepotkala. Co mě tak napadá, tak mám jako jednu zkušenost, která byla trošku zvláštní, ale ráda se chodím koukat i na takový alternativnější, experimentálnější věci jako divák, takže určitě to nezavrhuju a myslím si, že bych to ráda zkusila. Klasický hraní mě teda baví. A co se natáčení týče, tak to mě baví moc a naplňuje. Jakože tam asi dokážu říct, že vím, že mě to baví. Hodně lidí to jako nebaví, herců, že se musí jako překonávat na tu kameru a tak, ale mně je to blízký tím, jak je to civilní. Takže to mě baví. Rád bych se zeptala, co Štěpánku Fingerhutovou do divadla v Dlouhé přivedlo. Do divadla v Dlouhé mě přivedl konkurs. Veřejný konkurs, na kterém hledali uchazečky v mém věku a o kterém mi řekl můj kamarád. A ten konkurs měl 3 kola. A nějakým způsobem jsem podařila to vyhrát, sama to nechápu. A mimochodem ten konkurs byl úplně skvělý. Vedli ho Hana Borušová z Kůtři. A i ten samotný konkurs jsem si moc užila, bylo to takový hravý. Už jsem byla na pár konkurzech v divadle, i když se jakoby často nedělají, tak tenhle byl moc příjemný. No a ještě bych chtěla říct, že tak 4 roky dozadu jsem posílala životopis do divadla v Dlouhé. Po škole jsem obepsala asi 2 nebo 3 moje oblíbené divadla s tím, že jsem pozvala jejich vedení na moje představení. Tenkrát přišel Štěpán Odčinášek se podívat na moje představení a potom mi napsal, že se mu to moc líbilo, ale že mají Dlouhé plný stav. A vlastně až 4 roky na to jsem se tam objevila na tom konkurzu. A ještě k tomu vlastně inscenace konec nebo scénické čtení skica, nevím, jak to nazvat, Konec stříbrného věku, který už v divadle v Dlouhé hrajeme, tak do toho se mě vybral Adam Skala, nezávisle na tom konkurzu a tak. Takže jsem už tak nějak tušila, že tam od ledna ten týden, co se to zkouší, budu zkoušet s Adamem Skalou v Dlouhé. A potom teda přišlo to, že jsem zkoušela ještě v tom Bezroucha, což byl ten konkurs, co probíhal v tom divadle, tak byl přímo jakoby na roli Brooke a Vicky v inscenaci Bezroucha, kterou hraju. A potom ještě přišla nabídka zkoušet s panem Nebeským Vytržení Panny z Barby, což bude mít premiéru v říjnu. No a týden nebo 10 dní dozadu přišel telefonát, jestli nechci nastoupit do angažmá, takže
z toho jsem měla velkou radost a i z toho konkurzu předtím jsem měla velkou radost. Vůbec jsem nečekala, že z tolika lidí se do divadla dostanu. Takže tak. A chci jenom poděkovat, jakože mám z toho fakt radost doteď, že jsem v tomhle divadle. Jak se připravuješ na premiéru a máš trému? Před premiérou asi nemám žádný zvláštní rituál jiný než před ostatníma reprízema. Já se hodně snažím koncentrovat dechově, když jakože jsem v šatně, tak se musím hodně sklidnit. Nebo naopak, když je to nějaká komedie, jako asi bude bez rucha, tak se napumpovat tak jenom tímhle způsobem. A ještě mám takový vlastně jeden rituál a to je, že si na každou postavu, kterou hraju, dávám do telefonu písničky, které mi nějak pomáhají se skoncentrovat na to představení, naladit na tu náladu, nebo někdy to jsou třeba jako playlist toho, co si myslím, že by ta postava poslouchala. V divadle je to spíš taková jako náladovka. Tak teď je asi čas, abych vám vysvětlila, proč mám tady v uchu to sluchátko. Mně hrozně často padá telefon, což se stalo i teď. Jak vidíte, ani jsem se nedotýkala, prostě sám spadl. No a rozbil jsem mikrofon, takže teď musím mít ten mikrofon takhle. Takže jdu pokračovat. Byla jsem u té hudby k nějakým mým postavám, takže tohle je můj rituál. No a premiéry zvládám hrozně blbě. Teda jako teď nemyslím jako tu samotnou premiéru, to snad doufám, že je většinou v pohodě, není to poznat, ale bývám brutálně nervózní. Jak pak už nejsem nervózní na reprízách, tak premiéra je pro mě šílená, obzvlášť v novém prostředí, v novém divadle. Takže asi tak. Vnímáš při hraní publikum nebo se soustředíš jen na roli? Asi se snažím diváky tolik nevnímat. Nějakým třetím okem zadu je cítím. Ráda slyším, když se smějou nebo když nějakým způsobem vnímám jejich pozornost, ale nemůžu se na to úplně soustředit, protože by mě to asi znervozňovalo a vyhazovalo. Takže se soustředím spíš na kolegy a na svou postavu. Jakou vysněnou roli v divadle bys chtěl hrát? Popravdě vůbec nevím. Kdysi dávno to byla Julie v Romeo, Julie a tma, což se v divadle v dlouhé hraje. A Maruška ji hraje naprosto skvěle. Je to mimochodem hrozně krásné představení. Byla jsem na tom nedávno, vlastně těsně předtím, než se zavřeli divadla, jsem na tom byla s mým partnerem a s mladší sestřenicí. Všichni tři jsme strašně brečeli. Ale nebylo to takový jenom pláč smutku. Je to prostě tak hrozně hezky udělané představení. A jelikož to byla jedna z mých nejoblíbenějších knížek, pubertě, možná moje nejoblíbenější a vždycky jsem to jako říkala, že bych chtěla tohle představení vidět v divadle spíš než třeba Petra a Lucie a tak, tak musím říct, že se to strašně povedlo a že je to udělané hrozně hravě, netlačí se tam na tu temnotu toho představení a Maruška je v tom naprosto výborná, stejně tak Pavel Neškudla. Je to fakt krásný, takže mi trošku tímhle splnili můj pubertiácký sen o tom, co bych si chtěla zahrát, ale teď už vím, že mi tohle jako stačí, že jsem to viděla ve formě, která mi naprosto odpovídá té mojí představě 13-letý holky. Takže tak. A jestli mám teď ještě nějakou vysněnou roli, asi nemám. Kdybych se mohla zahrát jedno představení, které už se zderniérovalo, tak to byla Arkádie od Thomas Stoparda, kterou jsem dělala na konzervatoři a hrála jsem tam Tomasínu Kavrliovou. Tak to byla moje strašně oblíbená role a krásná hra. Tak dokud na to mám ještě věk, tak Tomasínu bych si klidně ráda znova střihla. Jaký druh rolí tě baví nejvíc? Poslední otázka. Všechny možný. Asi. Nedokážu na tohle odpovědět. Poslední dobu hraju jenom komedie, tak bych si radši teďko taky vyzkoušela někdy. Potom až odpremiérujeme bez roucha, tak bych si ráda odskočila taky něčemu trošku vážnějšímu. Děkuji za vaše otázky, doufám, že to nebylo moc dlouhý, ale bylo jich tu celkem hodně, tak já si myslím poslední, kdo tady to odpovídání dělal, takže vás chci moc pozdravit, popřát vám, ať si užijete prázdniny, chci poděkovat za to, jaký má dlouhá skvělý diváky, myslím, že je to velký, opravdu jako krásný, to, jaký máme diváky, je to hezký. No a chci pozdravit i moje všechny nový kolegy, nemohla jsem být na té závěrečné schůzi, takže doufám, že se budeme mít rádi. Ale myslím, že jo, protože už jsem se všema potkala a jste super. A děkuji, že s váma můžu hrát.